Tady. Ne, touhletou rukou. Tak. Byla jste tady na té instrukci? Ne. Jo, takhle, jak to? Ne, no tady, jak jsem říkal, jak se máš postavit a tak. Byla. No tak skvělý. Ví, jak se hned krásně postavíš. Tak. Tak, živo, jeden prst nad, dva pod. Jeden nad, tak. Ne, tak. Tak, výborně. Tak, a jedem, jo? Tuhle ruku natáhnout, loket nahoru a tenhle prst až sem, až na ten, aby si utřela ten slint, já ho vidím. Slint vidím a prst vidím taky a nesmím ho vidět, tak to ještě natáhni. Tak, to je ono. Výborný. Jo. Postoj. Ruko střelecký, výborně.